Nicolas Montserrat, Kruté moře, část 20. Hrom do té války, řekl Lockhart. Ano, přisvědčil Erikson. K čertu si. Z jakéhosi nemyslitelného důvodu se Lockhartovi ulehčil. Sex, pomyslel si. Univerzální lé. Vypravujte mi všechno, řekl. Nevynechávejte nic. Nemarnila zbytečně dlouho čas, že? To asi nikdy, odvětil Erikson. Poslouchejte sám. Dveře do Morelova bytu mi otevřela nějaká její služebná, nebo panská. A hned mi řekla, že paní Morelová nemůže s nikým mluvit. Nechtěl jsem odejít na prázdno. Tak jsem jí řekl, vidíte, že kapitán staré lodi, kde sloužil její manžel, by s ní chtěl pár minut mluvit. Řekla, že se optá a zmizela. Odmlčel se. Zvláštní. Víte, i když jsem čekal dost dlouho, nepředstavil jsem si ani na chvilku, že se tu děje něco divného. A mohl jsem to přitom uhodnout hned. Byt mi voněl od začátku bordelem. V tom já se nevyznám, odtušil Lockhart strojeně. Dávám adresu, jestli chcete. Trvalo to ještě nějakou chvíli, než přišla paní Morlová do pokoje, kde jsem čekal. Erikson se znovu odmlčel. Hezká, otázal se Lockhart. Moc. Měla na sobě župan. Ale jinak vypadala velmi upraveně a zatraceně svůdně. Omluvila se, že mne nechala čekat. Posadila se a čekala, až začnu. Řekl jsem jí, jak je mi líto. Jak jsme ho měli všichni rádi. Prostě všechno to, co se říkává. Ale to byla pravda. Pravda to byla. Potom jsem čekal pro případ, že by chtěla sama něco říct. Ale ona jen seděla a dívala se na mě. Tak jsem se jí zeptal, jestli by chtěla vědět něco víc o zásahu, o tom, co se mu pravděpodobně stalo. Řekla, ne, myslím, že nejsem tak hrozně zvědavá. Stejně je to vždycky všechno stejné, není pravda? Utrousil Lockhart lachonicky. Erikson přichýval. Teď už jsem měl ale pocit, že ze sebe dělám hlupáka. Koukám na ní, zřejmě právě vylezla z postele. Hověla si na pohovce velmi působitě. A musím říct, že má nádhernou postavu. Ve tváři ani stíneček, nikde žádnou vrásku. Dokonale nalíčená a truchlící jako ten chlap, co nás potopil. Všechno tak neskutečné, když si vzpomenete, jaký byl Morel. Krátce se zasmál. Popravdě jsem měl připraveno, že kdyby jí to nějak zvlášť moc zrušilo, řeknu jí něco jako, že i když je to teď tak strašné, později bude hrdá, jak zemřel, i na práci, kterou dělal. Ale Krista pána, tahle slova jsem vůbec nepotřeboval. Po chvíli jsem toho měl už dostat, zvedl jsem se. Povídám jenom, kdybych pro vás mohl něco udělat, dejte mi prosím vědět. A ona? Ona mě obdařila úsměvem jak na reklamu zubní pasty a řekla, to je od vás prima. A kdybyste chtěl nějaký lísteček do divadla, nechám je na vaše jméno v pokladně. A to vám povídám, musíte na mě po představení počkat. Erikson se napil. Po chvilce pokračoval. Ani nevím, jak jsem jí na tohle odpověděl, ale rozhodně jsem odmítl. Rozloučil jsem se a ona mě vyprovodila do haly. Zrovna když mi otvírala dveře ven, ozval se za námi kravál a nějaké bouchání. Slyšel jsem, jak někde cvakly dveře a mužský hlas trochu opile volal Krista pána, vyhoď toho námořníka, pojď zpátky do postele. Ale to už jsem stál na chodbě. A když jsem se otočil, vypálila. Zbohem! Zabouchla dveře a hned na to jsem mi slyšel z druhé strany. Co říkala? Otázal se Lockhart. Nic. Začala se strašně smát. Obvyklý šum podniku, jako by se při Eriksonově vyprávění stlumil. A nyní zase propukl plnou měrou. Tu a tam se ozvaly hlasy docela zřetelně, cinkaly sklenky na deskách stolů, zazněl i smích. Lockhart tiše povzdychl. Kolik v tom vzdechu bylo myšlenek, kolik marných a vzájemně si odporujících nápadů. Jestli pak o tom všem Morel věděl, řekl jen.
Erikson pozdvihl hlavu. Nepřipadala mi jako osoba, která by se s něčím skrývala, když jí něco popadne? Ten chudák byl blázen, starý. Škoda dobrého člověka. Škoda dobrého člověka, i když nemyslíme na ní. Vlastně mluvit o ní a jeho smrti jedním dechem je jako nalévat do číše vína jedu. Lockhart přikývil. Pravda, za do sklenku. Tak na přátele, co už nejsou s námi. Na ty, co nejsou s námi, řekl Erikson. Napili se, postavili sklenky na stůl a Lockhart vyrovnal ramena. Tak co bylo na admiralitě? Otázal se. Erikson si poposedl a zamnul si ruce, jako by se teď konečně chystal rozdělit se o něco příjemného. Tak tedy, je to nová loď palubní, nová práce, všechno nové. Přiděluji mi fregatu. To je poslední typ eskorty. Tohle. A ukázal na zlatý štítek brigadírky. Mi dali, abychom mohli velet celé doprovodné skupině. A vám dávají jeden úzký. Lockhart překvapením nacedl. Pro pána Jána, major, co si vzpomenou příště? Právě vyšel nový rozkaz admirality, odpověděl Erikson. Máte na to věk i služební dobu jako první důstojník a máte taky nezbytná doporučení. Lockhart se uzmal. Od vás, víte. Erikson mu úsměv oplatil. Ode mne. Je v tom ale háček. Nebo lépe řečeno, mohl by být, odmlčel se. Budu velitelem skupiny, jak jsem říkal. Souhlasili, že si mohu vzít majora za prvního důstojníka a dát mu na starost jak skupinu, tak loď. Práce povýšení odpovídá. Prohlásili, že můžu vít vás, jestli chci. Řekl jsem, že nevím. Lockhart čekal, protože neměl jistotu, co se skrývá za Eriksonovými posledními slovy. Snad pochybí, jestli bude Lockhart na tu práci stačit. A nebo si Erikson všiml, že má pocuchané nervy? A nebo je tu ještě něco jiného? Bylo toto něco jiného. Docela jiného. Poslouchejte, řekl Erikson. Budu s váma mluvit otevřeně. Můžete dostat svou vlastní loď, když budete chtít. Korvetu. Povyšuji jednoho či dva první důstojníky a vy byste mohl mít svou vlastní pravomoc. Takové doporučení vám mohu také dát. A zase vypadal najednou trochu plaše. Nevím, jak se cítíte v tomhle směru. Když zůstanete se mnou, odsune se tím vaše jmenování velitelem nejméně o rok. A dokonce je můžete zmeškat úplně. Někdy se v taková záležitost musí řešit bez dlouhých odkladů. V pravou chvíli, jinak je pryč. Funkce staršího prvního palubního důstojníka mé skupině je dobrá funkce. A já bych vás rád měl u sebe. Ale vím, že to není místo pro vás. A já nemohu předstírat, že by bylo. Náhle se usmál. Je to všechno trochu zmatené. Musíte si to rozmyslet sám. Ale ať se rozhodnete jakkoliv, neřeknu ani slovo. Lockhartovi běžely myšlenky jako o závod. A nebo B, pomyslel si. Křižovatka kariéry, volba. Možná mezi slávou a tuctovostí. Mezi životem a smrtí. Potom ho napadlo, ale vždyť tohle je všechno nesmysl. Nemusím vůbec nic vážit. Jsme přece výborný tým, lepší se nenajde. A je úplné požehnání, že můžeme spolu pokračovat. Proč vynalézat dilema tam, kde žádné neexistuje? Usmál se osvěženě a nahmatal prsty sklenku. Tak mi vypravujte o té nové lodi, řekl. Eriksonův rychlý pohled nahradil plně komentář, kterého se předem vzal. Nebylo třeba dalších slov. Místoník začal. Je to nová třída, fregaty, ale stojí už za to. Velikosti i tvarem jsou jako torpédoborec. 8 nebo 9 důstojníků, asi 160 lidí. Mají všechno. Turbíny, dvojité šrouby, 3 těžká děla, nový azdik, nový radar. Skupinu budou nejspíše tvořit 3 fregaty a 4 nebo 5 korvet. Takže se budeme mít co točit, abychom je sehráli k výkonu. Naše ještě není hotová. Mimochodem je na Clydu a předají nám ji za pár měsíců. Jak se jmenuje? Saltash. Dávají jim teď jména podle řek Saltash. Saltash.
Lockhart převaloval jméno na jazyku. Bude to divné zvykat si na nový název, ale zní hezky, řekl. Nemůžu ale tvrdit, že bych někdy o takové řece něco slyšel. Je to hrozně malá a zapomenutá řeka v Nonturbellandu, odpověděl Erikson. Našel jsem si to. Vlévá se do Tinu. Není vůbec na mapě. No teď už je, řekl Lockhart skoro popuzeně. Luskul prsty. Čišíku, přineste ještě hodně pink džinu. Saltaš, řekl znovu. Ano, myslím, že bychom s ním mohli něco udělat. Dobře poobědvali, ke konci už hezký rozjařeně. Jakmile se Lockhart definitivně rozhodl pro nový kurz, cítil se mnohem líp a Erikson zřejmě jeho náladu přijal. Odvrátil se spolu s ním od temné minulosti a upěl myšlenky i naději k tomu, co přijde. A vypadalo to opravdu prázdninově, když si ujednali, že se ještě tento měsíc sejdou v Glasgow, aby si prohlédli loď a seznámili se s ní. To nejdůležitější, že budou zase spolu, to z hovoru vypustili. Zřejmě to oba pokládali za samozřejmé. Žádné jiné řešení nebylo slibnější. Minulost sama dala tvar budoucnosti. Když jsme oba spokojení, napadlo Lockharta, když pozoroval, jak Erikson bafá svůj oblíbený doutník, pak nám oběma přeji štěstí a nebudeme do toho šťourat. Válka nám nenabídne o mnoho víc než to. Tohle přemýšlení asi trochu nasáklo vypitým džinem, řekl si moudře, a taky klaretem. Je to ale dobrá myšlenka a velmi vzácná. Pane kapitáne, řekl, dostal jsem ohromný nápad. Já taky, řekl Erikson. Brandy nebo Benediktinku? Avšak jak týden plynul a Lockhart zůstal sám, poznal, že minulost ještě žije. Že se nedá zažehnat jednoduchým zvratem myšlenek a nahrávkou další cesty. Náhoda ho přinutila ještě jednou. Naposledy se s otevřeným hledím podívat zpátky na Compass Road. Zašel si do Národní galerie na Trafalgarském náměstí, kde dávali polední koncerty, které právě začaly upoutávat londýnské obecenstvo. Když se posadil až vzadu, na polosky sloupem, naplněná sín ho poněkud vyvedla z rovnováhy. Majera Hesová hrála na piano a hrála Chopéna. V dokonalém tichu, kterou jí hlediště poskytlo, nádherné tóny se vzdášily jako klenoty, skvostně utvářené a řazené sošně a plynoucí zároveň, padající přímo do srdce. Naslouchal bez zábran. Vzdával se hudbě bez odstupu a bez myšlenek na vnější svět. Majera Hesová zahrála dvě něžná nokturna a potom etídu s opakovanou sestupnou pasáží, která zazněla jako hrozný nářek. Lockhart se pohodlně opíral a hudba ho vedla jako dítě od noty k notě, od věty k větě. Zhluboka nadechl a náhle zjistil, že pláče. Věděl nade vší pochybnosti, proč. Plakal nezadržitelně pro mnoho věcí, o kterých doufal, že je zapomněl. Nebyla to jen slabost, nervová labilita, které se ani za dva měsíce po úděsném zážitku nezbavil. Byla to sama Compass Rose, která si slzy vynutila. Zmařená láska a snahy. A taky tolik mrtvých. Začátkem měsíce navštívil Ferrabiho. Ten stále ještě ležel v nemocnici. Když ho pozoroval, jak leží na lůžku, neubránil se Lockhart myšlence, jestli se z toho Ferrabi vůbec dostane. Místo mladého muže viděl přepadlou, vyčerpanou a příšerně nervózní trosku. Tvář na polštáři připomínala mokrou lebku. Jedno zápěstí omotával kousek motouzu. To je můj provázek, řekl Ferrabi rozpačitě a začal si s ním hrát. Dali mi ho, prej pro ty moje nervy. Říkají, abych si s ním hrál, když budu mít pocit, že musím něco dělat, dodal důvěrněji. Sotva promluvil, skřivené prsty se zaklesly a kroutili motouzem, tahali za něj, ohýbali a kývali jim jako kivadlem. Ale teď je mi opravdu líp, řekl potom,
Otočil se na polštáři a začal vzlikat. Plakal tak, jako Lockhart plakal nyní. Možná, že stejnými slzami. Možná jinými. Za kompes Rose jich mohlo vytéct si opravdu hodně. Bylo toho příliš, co potřebovala uhasit. Polknout a odplavit. Lockhart se natočil v křesle a snažil se ovládnout rozrušení obličeje. Irty, hudba ustala. Síň zaplnil potlesk. Dívka, která seděla kousek od Lockharta, po očku na něj pohlédla a potom zašeptala něco své společnici. Pod jejich tázavými pohledy nemotorně vstal a prošel do jednoho z prostorných sálů. V hrdle ho bolelo. Na tvářích mu zasíchaly poslední slzy. No dobře, brečel jsem, pomyslel si. No a co z toho? Bylo třeba, aby někdo za kompes Rose plakal. Zasloužil si to. Nevadí, že jsem to byl právě já. Ne při té hudbě. Ne při všech těch mrtvých a obětované lodi. Hudba uvolnila jen pláč, který musel stejně jednou přijít. Líp je vyplakat se při Chopinovi, než v tichu, nebo při pití, anebo u nějaké ženy. Naslouchal jsem té nádherné a smutné hudbě a při ní jsem musel myslet na všechny námořníky. Na Morella a Ferrabiho a na Telouva, opouštějícího své místo na prámu. Nedokázal jsem potlačit slzy. A teď jsou pryč. A je to lepší. Bylo to něco, co se musí jednou stát. Přejde to? Nic to nestojí, nic to neskazí, nic nedokazuje s výjimkou snad toho, že minulost je smutná a promarněná a že jen hudba někdy dovede tyto pocity vyjádřit. Sevření v hrdle povolilo. Zvolna se vrátil a zastavil se ve vchodu do hudební síně. Opřel se o svou. Když se po přestávce znovu rozezněly tóny na klavíru, shledal, že jejich odličťující moc zmizela a že naslouchá bez pohnutí. Později, až mnohem později, si uvědomil, že to byla poslední chvíle smutku za kompes Rose. Kapitola 2. Znovu loděnice na Clydu. Jsou teď mnohem rušnější, uvědomil si Erikson, když vzpomněl, jak se v roce 1939 montáž den za dnem vlekla. Clyde se teprve chystal na válečné tempo. A bylo tu habaděj místa k pobytu i volný čas. Teď se všechno změnilo. Od Rinfreu až po Gurok břeh věnčili a obsadili lodi. Lodě porůznu rozestavěné a na nich dělníci pracující v sousedněném úsilí, aby co nejdříve jednu loď dokončili, protože se musí začít s další. A tenhle přístup až do základu změnil celé pracovní tempo na řece. Počet lodí potopených v Atlantiku nabádal jako progresivní výzva. Nálety vybičovaly vůli zasadit protiúder. Nové zprávy o armádě v Africe, podle nich se už jednotky neudrží na místě, ale ženou se za vítězstvím, působily jako elixír, dodávající chuť podílet se na postupu a jednou provždy s celým tím svinstvem skoncovat. Teď byl Clyde ve varu. Téměř 4 roky se už lidé po celé délce břehu potili, aby uspokojili potřeby námořní války a udělali dost, aby si zasloužili odpočinek. Jenže takové pomyšlení by vedlo jen k netrpělivosti, spěchu a práce by nestála za nic. Ta zatím pokračovala intenzivně a obdivuhodně. Saltaš ležela ve vystrojovacím doku proti loděnici firmy John Brown a byla skoro hotovým dokladem zručnosti a péče. Zblízka působila fregata mohutně. Když na ní Erikson s Lockhartem pohlíželi z dola, zdálo se jim, že hrdě symbolizuje velikost a váhu toho, čeho se musí nyní nanovo ujmout. Pane Bože, vypadá jako činžák, řekl Erikson a očima zvolna přejížděl obrys přídě s vysokou nástavbou můstku i plochu železné paluby až k hranatě seříznuté zádi. Saltaš vyvolávala skutečně dojem spolehlivosti a mohutnosti. Tu atmosféru budou muset vzít spolu na moře.
Od roku se jim naskytl obvyklý, napolo ďáblem zakletý pohled na loď, která ještě neodhodila pouta země. První nátěr námořnické šedi hyzdilo a znešvařovalo minium. Horní paluby ostouzel nepořádek a válející se zbytky po týdnech práce s výstrojí. Ohlučující řinčení nýtařů, stále ještě pracujících na čele zvýšené přídě, zpívalo celému nepořádku melodii znělky. Byla špinavá, lučná a rozkramařená. Náhodný divák by o ní sotva zavadil pohledem. Erikson však nedokázal přejít kolem bez povšimnutí, tak jako by se nedokázal rozloučit s mořem. Zamířil nahoru. Kráčel po hrubě přitesaných trámech lodního můstku a vkročil na palubu posetou bednami a prázdnými sudy od oleje. Teď se dojem složitosti a velikosti ještě zvýšil. I když člověk počítal se zmatkem, jako při každé montáži, bylo jasné, že se musí ještě hodně vyřešit a hodně zvládnout. Saltaš měřila víc jak 300 stop po délce a zdálo se, že roste v proložených stoupajících vrstvách přímou konstrukcí linie, která šplhá polozvýšenou zádí, nástavbou na přídi, vlajkovou palubou, velitelským můstkem, horním můstkem přes koš na štězni až k anténě radiostanice korunující hrot stožáru. Všechny roviny plnily části výstroje a výzbroje a dle všech známek se dalo očekávat, že ještě hodně toho přijde. Bylo tu místo k uskladnění obrovského množství hlubinných náloží, řady prámů a záchranných sítí, tuctů pohotovostních beden střeliva k obsluze děl. Děla, pomyslel si Erikson uznale. Spousta děl, nejenom jeden usmolený kanón jako na korvetách. Tři velká bylo vidět. Čtyřhlavňový pompom a na tucet erlikonů se zatínalo do horní paluby jako snítky cesmíny. Další zlepšení představoval mechanický zdvih z hlavního skladiště, aby všechny zbraně mohly vesele pálit bez krkolomných přestávek. Dva velké motorové čluny, radiogoniometr, úplně nová zbraň, která dovedla rozhodit spršku hlubiny k náloží přes okraj lodi, zvukoměrný přístroj, zařízení k obraně proti akustickým torpédům. To všechno padlo do oka při běžném pohledu. Znamenalo to ale hodně učení a nové nesnáze. Ale slibovalo zároveň, že budou mít v rukou strašlivou zbraň, jakmile ji ovšem ovládnou. Erikson opustil Lockharta u jakéhosi minolovného zařízení, které bylo pro oba novinkou, a zamířil do strojovny. Čím hlouběji sestupoval, tím byly schůdky mastnější a špinavější. Když se konečně dostal do strojovny, chabě ozářené provizorním světlem z břehu, ruce i rukávy už na to značně doplatily. V prostoru plném stínu, jako by se sešel kdejaký kus zařízení, které k sobě ani nepatřilo. Bylo to zima a vlhko. Skupina dělníků pracovala na napájecím systému oleje a po druhé straně muž v bílém overalu a brigadírce si svítil kapesní svítilnou na hlavní velín. Když za sebou zaslechl Eriksonovi kroky, otočil se a Erikson se na něho zadíval pozorněji. Viděl malého, asi 40-letého chlapíka s řídkými prošedivělými vlasy nad bodrým snědým obličejem. Působil energicky a povolaně. A jakmile spatřil vyššího důstojníka s třemi zlatými prýmky a páskou záslužného kříže na Eriksonově rameni, přidala se jí uctivost. Jsem kapitán, řekl Erikson po chvilce. Vy jste můj strojní důstojník? Ano, pane kapitáne, odpověděl muž poněkud opatrně. Dobrý den, šéfe, řekl Erikson a podal mu ruku. Jak je to tady daleko? Johnson se rozmáhl. Všechny hlavní stroje máme tady, pane kapitáne. Jsem tu teď 3 týdny. S výstrojí samozřejmě začaly už dávno. Teď dělají ventilátory a dynama. Počítají asi tak měsíc, než bude připravena ke zkouškám. A jaká je všeobecně kvalita práce? Johnson pokrčil rameny. Trochu se pozná, že není všeho dostatek, pane kapitáne. 4. rok války. Ale turbiny jsou v pořádku, krásná práce. Říkají, že dají 25 uzlů. No to zní slibně. Která byla vaše poslední loď, šéfe?
Minakl, pane kapitáne, torpédoborec, většinou po Středozemním moři. Je tohle vaše první funkce šéfa? Ano, pane kapitáne, zaváhal. Totiž v hodnosti důstojníka právě mě povýšili. Erikson spokojeně přikývl. Poměrně mladý strojní důstojník a torpédoborce, to zní docela výhodně. Dá se soudit, že nic z jeho dovedností nepřijde při nové práci na zmar. Loď s dvěma turbínami o 2000 tunách nepatří už totiž k jednoduché třídě jako Compass Rose. Představuje komplikovanou masou strojního zařízení, která si většinou pro svůj pracovní chod vyžádá dokonalou a zasvěcenou obsluhu. Všiml si, že Johnson zavadil nejistým pohledem o jeho ruce. Usmál se a řekl, no, trochu jsem se zamazal, když jsem sem lezl dolů. Jestli chcete, pane kapitáne, najdu vám rukavice, omlouval se rychle Johnson a ochotně nabízel pomoc. Je celá zasvíněná. To víte, montéru je úplně jedno, jak se na ní podepíšou. Erikson přikývl. V tomhle stádiu z nich lidska nebude, já vím. Ano, dejte mi nějaké rukavice a kombinézu, jestli můžete. Asi to tady v příštích týdnech trochu prolezu. Chcete se trochu porozhlednout už teď, pane kapitáne? Teď ještě ne, šéfe. Počkám si, až bude trochu víc pohromadě. Chtěl se rozloučit, ale Johnson ho zaskočil. Smím se zeptat, která byla vaše poslední loď, pane kapitáne? Otázal se váhavě. Korveta. Compass Rose. Johnson zpozornil. Nejspíš o Compass Rose slyšel, napadlo Eriksona. Asi vzpomíná na podrobnosti, že se potopila v 7 minutách, že jsme ztratili 80 lidí z posádky 91. Určitě všechno ví. Jako každý námořník, ať slouží na torpédoborci ve Středozemí nebo na základně ve Scapa Flow, protože námořnictvo je rodina. Když odejde jeden, postihne smutek všechny. Uvědomil si, Johnson se na něho stále ještě hledí. Byla torpédována, donutil se vyslovit. Já vím, pane kapitáne, všechno vím, řekl Johnson. Dalších slov nebylo třeba. Erikson opustil strojovnu a vystoupil na můstek. Schovával si tuto chvíli a teď tedy přišla. Můstek zel prázdnotou a jeho kroky zanechávaly čerstvé stopy v námraze pokrývající pláty. Nejvíce překvapila Eriksona prostornost a množství všelijakých aparátů. Byla tu řada telefonů, baterie zvukovodů, byl tam speciální radiolokační monitor, vzadu velká navigační kajuta, přístroje pro řízení střelby a v skutku obrovský azdik. Osvětlený vyhodnocovací stůl elektronicky zaznamenával pohyby lodi. Byla tu široká vlajková paluba s dvojicí nadměrně velkých signalizačních lamp. K tomu všemu bude na moři potřebovat hodně lidí, uvědomil si po chvilce. Dva důstojníky hlídkové služby, dva signalisty, dva hlásné, dva operátory azdiku, můstkovou spojku, nejméně 9 na normální provoz. Z takového centra už se dá velet. A potom, když zvolna přecházel ke špici můstku a pohlédl dolů na zvýšenou příď s dvěma zakrytými děly, zmocnil se ho náhle pocit marnosti. Jistěže se z tak širokého a vysokého stanoviště s přemírou technických pomůcek dá velet lodi. Ale co to má za účel? Jen se podívej, kde je konec toho, čemu svelel předtím. V syrovém raním pověcí se bez děky zachvěl a prudce se zachytil ocelových plátů, jako by se přidržel při nárazu mohutné vlny. Černá a ukoptěná hladina Clydu nemile připomínala číhající a čekající moře. Podobné myšlenky ho zaskakovaly celé 2 měsíce a teď už doufal, že se jich pomalu zbavuje. Nečekal, že ho tak zákeřně napadnou, sotva se zase poprvé postaví na můstek nové loď. Musí se jich zbavit stůj. A je na to jen jeden lék. Napřímil se, přišel můstek a sestoupil po schůdkách do své kajuty. Cestou potkal Lockharta. Palubní, seberte všechny plány i výkresy od šéfa, řekl briskně. Podíváme se pro začátek, co to všechno obnáší. Začít se musí znovu od píky.
Další důstojník, který se dostavil za pár dnů, Lockharta, jak se patří, poděsil. Seděl zrovna v malé kanceláři, kterou jim v doku přidělili, a podle jmenovitého seznamu vypracovával hrubý pořadník hlídek, když se za ním otevřeli dveře a ozval se hlas. Jsem tu dobře na saltáž. Ten tón, ten přízvuk. Lockhart se otočil se židlí a odechl si. Nebyl to Bennett, jejich starý první důstojník z Austrálie. Ale oba hlasy nemohli mít k sobě blíž. Ten, co Lockhart právě zaslechl, troubil zrovna tak doširoka, řezal stejně sekanými samohláskami a oživoval v paměti jakousi zapadlou rozmrzelost a otravu. Nováček byl vyčoulý a hubený nadporučík s obličejem jako broskvička, ve stejnokoli s neobvykle bledě modrého serže. Stál ve dveřích jako stělesnění jistoty, až když mu oči padly Lockhartovi na rukáv, rychle se napřímil a řekl: promiňte, že vás ruším, pane, hledám saltaž. Lockhart se zpamatoval. Tak to jste na správné adrese, je to tahle ta loď, ukázal oknem k špinavému a šedivému trupu. Kdo jste? Ellingham, pane, dělostřelecký důstojník. Australan? Ano, dobrovolná záloha. Pohlédl znovu na hodnostní označení. Jste kapitán, pane? Ne, první důstojník. Kapitán je podplukovník. Ellingham hbitě a pohotově vyklouzl z formálního tónu. Velký zvíře, ale proč tolik zlata? Budeme velet doprovodné skupině, řekl Lockhart poněkud zdrženlivě. Nenáviděný přízvuk ho stačil popudit a vyvolat plnou pohotovost k tomu, aby zatrhl jakýkoliv druh drzosti. Já budu starším prvním důstojníkem, Ellingham připkývil. Docela pořádku. Jaká je loď? Pořád ještě blázinec, řekl Lockhart, ale bude dobrá, trochu polevil. Kanónu tu máte k hraní až dost. Tak to je prýma. Znovu ten přízvuk a výraz projeli Lockhartovi paměti jako šíp rychlou ozvěnou a nezdržel se, aby nepoznamenal. Na lodi, kde jsem sloužil prvně, jsme měli jako prvního důstojníka taky Australana. Jmenoval se Bennett. Snad ne Jim Bennett? Myslím, že ano. Ellingham vypískl. Poslouchejte, ten tady musel mít ale obrovský úspěch, co? Ne, řekl Lockhart. To bych ani neřekl. Ellingham odložil na stůl brigadírku a plynovou masku. Jestli se jedná o toho, co myslím já, tak musel. Cestuje po Austrálii. Jednou jsem tam slyšel jeho přednášku. Cestuje? Otázal se Lockhart nechápavě. No bodeď, je teď na břehu. Co pak mu neprasky nervy po tom, co šly ty ponorky ke dnu? Tak to já nevím, odpověděl Lockhart. To mi musíte říct i vy. No, ten je u nás doma slavný, úplný románový hrdina. Podle všeho sloužil na lodi, co se jmenovala Compass Rose. A stalo se, že starý onemocněl. Bennett s ní tedy vyjel na konvoj a ve čtyřdenní bitvě dostali dvě ponorky. Celou tu dobu se nehnul na krok z můstku a na to doplatil. Ellingham se odmlčel. Mezi námi noviny udělali pořádný škandál, že nedostal ani medaily. Je to on? Je. A nikdo jiný, vzpamatoval se Lockhart. A o tom všem přednáší? No jo, agitace k odvodům, řeční v továrnách a tak. Prý to podněcuje výrobu. Mně to tedy už podněcuje až běda, řekl Lockhart klidně. Naposled, co jsem ho viděl, položil se s vředem na dvanásterníku, protože hltal jak nezavřený konzervované klobásy. Odešel si s kompesrou slehnout do nemocnice. Ponorky? Nic? Otázal se Ellingham překvapeně. Žádný nervák? Lockhart zavrtěl hlavou. Ponorku jako nervák jsme schrábli my, ne on. Ellingham se zasmál. To je starý rošťák Bennett, ale že si dovede vymýšlet pohádky. Byl svině, řekl Lockhart jadrně a úsešně. Nenáviděl jsem ho a nenáviděl jsem všechno, co představoval. Co si v jeho hlase strhlo Ellinghamovu pozornost. Zaváhal a potom s jistým důrazem pronesl. Tam, odkud přicházím, pane, nejsou všichni takoví. Začínám to oceňovat, řekl Lockhart s úsměvem. Mladý důstojník si toho s úlevou všiml a rád nebezpečnou půdu opustil. Není to ani možné, dodal ještě Lockhart.
To už by z Austrálie dávno už nic nezbylo. Vstál. Víte co? Zapomeňte na to. Pojďte, projdeme se po lodi. Saltaš měla 8 důstojníků. Kromě Ericksona, Lockharta, Johnsona a Ellinghama k ním byli jmenováni ještě nadporučík lékařské služby a 2 poručíci. Jeden z nich specialista pro navigaci a podporučík ve funkci kapitánova sekretáře. První formální schůzka ve velké důstojnické jídelně připomněla velmi živě Ericksonovi minulost. Stejná rezervovanost, stejná obezřelost jako kdysi u Lockharta a Ferabiho, řekl si, když pozoroval shromáždění a zvlášť mladší členy, jak opatrně zkoušejí půdu, hledají cestu v novém prostředí a snaží se odhadnout, co bude populární a co ne. Ale tady, uvědomil si, když pohledl na důstojníky rozesazené kolem stolu, podobnost končí. Nejde už o žádné zelenáče, s výjimkou podporučíka. Všichni už vědí, co je moře a znají dobré i stinné stránky ochranné práce. Ne, tahle loď nevypluje na moře s párem právě vyklubaných poručíků, kteří ještě nikdy nestáli na hlídce a s prvním důstojníkem Bennettova pochybného kalibru. Počkal, se všichni usadí a potom zaklepal na stůl. Sezval jsem vás všechny dohromady, začal, abych se s vámi, jak se patří, seznámil a taky si učinil představu, co jste dělali, než jste přišli na Saltaš. Přejel pohledem kruh pozorných tváří. Něco už znám, první polovní důstojník byl se mnou na jiné lodi a... Usmál se na Johnsona. Se šéfem jsem tady už mluvil. A vás ostatních však znám zatím jenom vaše jména. Pohlédl na seznam před sebou. Začneme třeba u kanónů. Zřejmě jste k nám přicestoval z největší dálky. Co jste dělal dřív? Lovil miny, pane kapitáne, řekl Ellingham pohotově. Jakoby už si přivykl, že při podobných příležitostech se začíná vždycky u něho. Kolem severního pobřeží Austrálie. Většinou se základnou v Darwinu. Trochu mě to začínalo nudit, protože se nic nedělo a nezdálo se, že k nám Japončíci mají chuť zamířit, takže jsem zažádal o přeložení. Byly tam nějaké miny? Ellingham zavrtil hlavou. Za 3 roky jsme vylovili 2. A dělostřelecký výcvik jste prodělal tady? Ano, pane kapitáne. Právě jsem přijel z Velrybího ostrova. Honili vás tam hodně? Ellingham se zašklobil. Myslím, že od chvíle, co jsme prošli bránou, jsme všechno dělali v poklusu. Musel jsem sundat hezkých pár liber. Kolem stolu zahlaholil smích. Dělostřelecké učiliště Královského válečného námořnictva na Vedlibým ostrově proslulo svou tvrdostí i poklusovou disciplínou a nikoho, kdo jí prošel, to nenapadlo popírat. Máte s tím cvičit, děl je tu dost. Pohledl na další jméno v seznamu a četl. Rex, poručík, otočil se tázavě k mladému muži na konci stolu. Odkud přicházíte, poručíku? Z východního pobřeží, pane kapitáne, odpověděl Rex. Měl zastávat funkci navigačního důstojníka. Vypadal čile, měl přesné a poněkud energické způsoby. Ericksonovi připadal, jako kdyby byl v míru prodával nějaké nepopulární doplňky pro domácnost, a navyklou přesvědčovací maníru si přinesl sebou i do války. Kde? V Harviči? Ano, pane kapitáne. Doprovázeli jsme lodi do Humberu. Na jaké jste se plavili vy? Na korvetě, pane kapitáne. Předválečného typu, 2 šrouby. Vzpomínám si na ně. To jste získal velkou praxi v pobřežní navigaci. Ano, pane kapitáne. Rex zaváhal, protože nevěděl, kolik Ericsson ví nebo chce vědět o východním pobřeží. Je tam odminovaný kanál pro konvoje a boje tak každých 5 mil. Jednu z nich propásnout a skončíte na zemi nebo v minovém poli. Kolikrát se vám to stalo? Nikdy, pane kapitáne. Ericksson se musel Rexově přítomnosti a přímosti pousmát. Teď se budete muset pustit do jiného druhu navigace. Jak je to dlouho, co jste měl v ruce sextant? Naposledy ve výcvikovém kurzu, pane kapitáne. To je pár let. Na východním pobřeží to šlo bez něj, ale poslední dobou jsem sám hodně cvičil. Dobře, na poslední lodi jsem to dělal většinou sám. Teď bych chtěl, kdybyste tuto starost převzal právě vy. Další důstojník v Ericksonově seznamu byl lékař. Nadporučík doktor Scott Brown četl
a snadno by byl doktora poznal i bez jeho červených prýmků na rukávě. Scott Brown mu totiž moc a moc připomínal Morella. Stejně jako on měl poněkud degažé zevření. Ne, nechci přítomném nejmenším diskreditovat, ale přeci jen je moje pravé prostředí, to, které vnitřním uspořádáním patří k mému životu, přece je jenom někde jinde. Byl rozložitý a světlovlasý. Seděl na židli, pevně, a vzbuzoval dojem, že on vede rozhovor a Erickson je jen pacient, který je povinován nic netajit. Nevadí, pomyslel si Erickson, potřebujeme dobrého doktora a to je všechno. Odkud přicházíte vy, Scott Browne? Otázal se. Z Harley Street, pane kapitáne. Poznámka. Harley Street je proslulá ulice slavných a hlavně mondénních lékařů. Aha, poprvé na lodi, Scott Brown přikývl. Měl jsem praxi, pane kapitáne, a potom jsem se zabýval výzkumnou prací v nemocnici svatého Víta. A pak přišly ty velké nálety na Londýn. Teprve pak mě uvolnili. Říkal to přímo. Nijak se neomlouval, že nenastoupil k námovnictvu dřív, ale tak pozdě, a že snad mohl podle někoho mařit čas. Jste pro nás tak trochu přepich, řekl Erickson. Až dosud jsme lékaře neměli. A kdo vám ošetřoval? Já, řekl Lockhart. Pozoroval Scott Browna. I jemu připomínal Morella. Scott Brown působí zasvěceně a soběstačně podobně jako Morel, což spíš těšilo, než dráždilo. Konec mým zásahům, pomyslel si vděčně Lockhart. Jedině, že by nám opravdu zle teklo do bod. Scott Brown se k němu otočil. Jak jste se to pro Boha naučil? Tak, mám obavy, že jsem musel zabít mnohem víc pacientů než vy. Scott Brown se usmál. Tak tomu už říkám domýšlivost, odpověděl zvolna. Já provozoval praxi skoro 8 let. A nová sprška smíchu stmelila všechny kolem stolu. Nebude to špatné osazení, pomyslel si Erickson. O pestrost není nouze, je tu hodně zdravého rozumu a něco, na co se můžeš spolehnout a čemu důvěřovat. V posledních dvou letech byste se u nás byl zapotil, řekl Erickson. Jaké to bude teď, to nevím. Měl tu ještě další dvě jména, jméno druhého poručíka a podporučíka. Toho právě po očku pozoroval. Vysoký štíhlý mladík s očima jako nevinátko si nervózně pohrával s popelníkem. Ty bys měl být spíš ve škole, pomyslel si Erickson. Však si odtamtud asi před několika týdny vyšel. Snad si ani neměl tolik pospíchat, chlapče, tak mladý, pohledl na poručíka, který seděl vedle. Vincent, řekl, nepotkali jsme se už někde? Vincent byl malý, tmavý a dost se styděl, než promluvil. Zdálo se, že se napřed osmiluje a připravuje na to, co řekne. Byl jsem ve stejné skupině jako vy, pane kapitáne. Vypravil ze sebe konečně. Na Trefoil, Erickson zvolna přikývl. Myslel jsem, že to tak nějak bylo, řekl pevně, ale v duchu přijal známé jméno s neklidem. Bezmála 2 roky byla Trefoil sesterskou lodí Compass Rose. Při poslední plavbě plula jako zadní zajištění konvoje a právě ona si s požehnanou bdělostí povšimla Compass Rose na stínítku radaru i toho, že hned potom zmizela a hlásila všechno velitelskému torpédoborci. On i Lockhart mají vlastně co děkovat za životy lodi Trefoil a kdo ví, dokonce možná tomuhle malému stydlivému poručíkovi. Ale Erickson o tom teď nechtěl mluvit. Však se naskytne důvěrnější příležitost. Tak víme svoje, řekl Mile. Víte co? Práce vyžaduje. A teď je řada na vás, holte, oslovil náhle podporučíka. Co pak vás potkalo v poslední době? Popelník padl s rachotem ze stolu. Podporučík holce zcela viditelně zčervenal. Barva mu zalila jasně tváře a vykouzila závidění hodný dojem mládí a zdraví. Nebesa, pomyslel si Erickson, určitě mu není víš jak 17. Mohl bych být docela dobře jeho tátou. Vlastně hrom do toho málem jeho dědečkem. Promiňte, pane kapitáne, řekl Holt a vznožil se. Právě jsem skončil na King Alfredu a předtím... Eton, pane kapitáne. Tak,